Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie. Jen pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni 2 místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrastí. Sakra. Aha. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer 2 řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Teda, mně je zle. Z čeho to může být? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo být z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Operníkový chaloupce mám nejradši. Jak jen to vlastně bylo. V hlubokém lese žil jeden drvoštěp a s ním tam žili jeho 2 děti, Jeníček a Mařenka. Jednou vzal drvoštěp své děti sebou do lesa. Při práci však na ně zapomněl a domů se vrátil sám. Brzy se setmělo a děti poznali, že je zle. Jeníček však byl chytrý chlapec a proto ho napadlo, že vyleze na strom a podívá se, zdali neuvidí světýlko z jejich chaloupky. Avšak nebyla to jejich chaloupka, co se před nimi na pasece objevilo. Nýbrž to byla chaloupka celá z perníku. Děti měly ukrutný hlad a proto jim stavení plné laskomin přišlo vhod. Na nič nečekali a pustili se do hodování.
Ale co se nestalo? V chaloupce bydlela zlá Ježibaba, která Jeníčka s Mařenkou chytila, uvěznila a hodlala je vykostit. Opět však zvítězila dětská vynalézavost. Ježibaba byla zavřena do pece, kde pomalu a bolestivě skonala. A děti? Děti druhý den vyrazily na policii, kde byl sepsán protokol. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. V poslední době není s babičkou vůbec žádná řeč.
Brítro, Dobrý den, máte přání? mají tady někde být dokumenty k těm únosům. No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takového nedostal. Pak tedy nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly 2 děti, které sbíraly starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma zrůdičkama? Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že je mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já, že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, no opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšimnul, to je zvláštní. Cože jste to chtěl? Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Byla o mě zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo se jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry nebo ne? No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty jevíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. Smím si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebním účelům. Teď jsem ve službě. Opravdu nejde to, náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo na mě. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Protože váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl. Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Haha. Protože, no vidíte, na to jsem nemyslel. Jste v koncích, co? No vlastně ano. Tak můžu si zavolat? Ne. Máme to dneska ale hezky, že jo? Hmm. Jen ten vítr, kdyby nefoukal. No, včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, to oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo, už to vypadalo, že sprchne. Člověk, aby sebou pořád nosil deštník, co? Hmm. Už to počasí taky nestojí za nic, že jo?